Když jsme loni na jaře jeli poprvé na východní Slovensko natáčet dokument o romských osadách, vůbec jsme netušili, co čekat. Z článků ze slovenských médií to vypadalo tak, že jakmile se přiblížíme k první romské osadě, tak nás někdo napadne nebo připraví o veškerou techniku na natáčení. I přesto jsme se ale rozhodli vydat do první osady s názvem Svinia. 8 kilometrů západně od Prešova leží u obce Svinia romská osada. Zdejší obyvatelé žijí povětšinou v polorozpadlých domech, často postavených jen ze dřeva a hlíny. V celé osadě není zaveden plyn a přístup k vodě je jen z jediné studny, která navíc v zimním období často zamrzá. Teplo je řešeno domácími kamny na dřevo, které často získávají nelegálním způsobem z okolních lesů. Elektřina je rozvedena po celé obci a tak můžete na každé střeše najít satelit pro příjem televizního vysílání. Při vstupu do osady jsme nevěděli, jaké reakce můžeme očekávat. Namísto agresivity a útoků, jak bývá často popisováno ve slovenských médiích, se nám od místních dostalo vřelého uvítání, včetně obrovského aladara, který se stal naším průvodcem a dokonce nás pozval i k sobě domů na trochu slovenského vína a romské muziky z 1000W reproduktoru. Po milém přivítání od našeho průvodce aladara jsme se vydali na společnou procházku osadu. To, co jsme viděli, už tak milé ale nebylo. Všudy přítomné výkaly, odpadky, uhynulá zvířata a polorozpadlé chatky. Při vstupu do osady jsme nevěděli, jaké reakce můžeme očekávat. Namísto agresivity a útoků, jak bývá často popisováno ve slovenských médiích, se nám od místních dostalo vřelého uvítání, včetně obrovského aladara, který se stal naším průvodcem a dokonce nás pozval i k sobě domů na trochu slovenského vína a romské muziky z 1000W reproduktoru. Kromě hygienické situace a chudoby je tu také problém s drogovou závislostí, a to hlavně na toluenu, který tu kromě dospělých inhalují i děti. Mnoho rodičů bohužel nevidí toluen jako nebezpečnou drogu a děti jej tak často získávají od starších Romů, kteří jej kupují v nedaleké drogérii a zásobují s ním celou osadu. A ty bereš toluen? Jo. A kde ho kupuješ? A to ti prodají v lékárně? Ano. A to vám prodají takhle malej? Ano. Bolí hlava? Nemůžeš si skávat prostě. A to si dáš jako na nějaký hadr a pak to fetuješ? Ten večer. A čo fetujú malé deti? To len. No to doluen to fetujú? Zedidlo a spravi to. A odkiaľ to majú? Odkiaľ to majú? Zo Sabinu. Zo Sabinova. Aha, odkiaľ? Z lekárne? Áno. Z lekárne? Do lekárne idú a kúpia? Áno. Za 4 euro jednu fľašu. Za 4 euro jedna fľašu. Ale tak to je strašné, to nemôžu. Tak to veľké dospelé si kúpia a oni to dajú. Malé deti dajú cigaretu a on mu dá toluen. Hej. A koľko ročné deti? 5, 6, 7 ročné. Ujej, dajte, ujej. S ľahkými drogami asi tak by som to povedal. Neužívajú nejaké drogy, pervitin alebo niečo také, užívajú ten toluen. To vidno, že je to tu, je to problém. A toluen to berete ako ľahkou drogu? No asi ja to zaradzujem podľa toho, ako je zaradená v nejakých tých klasifikáciách. Pre nás je to obrovský problém. Ak vám dieťa 7-8 ročne užíva toluen, tak to je obrovský problém. Největším romským sídlištěm na východě Slovenska je známý Luník 9, který díky novému starostovi změnil za poslední roky svoji tvář a z ostudy Košic se tak pomalu stává normální sídliště. Luník 9 vznikl v roce 1978 jako takzvané ABC sídliště v městské části Košic. Zde měli pospolu bydlet příslušníci armády, bezpečnosti a také cigáni. Jako první se nastěhovali Romové z osady Tábor.
Příslušníci armády a bezpečnosti se na nové sídliště stěhovali pozvolna a od začátku zde byli v menšině. Koncem roku 1995 došlo ke změně koncepce a k postupné výměně neromského obyvatelstva za nepřizpůsobivé občany, což byli převážně romští neplatiči. Právě tato výměna dala za vznik největšího romského geta ve střední Evropě. Situace se postupně rok od roku zhoršovala, a to až do nástupu nového starosty Marcela Šani, který v Luníku započal velké změny. Keď som nastúpil na úrad, zistili sme, že mestská časť má vysoké dlhy. Tým pádom sme sa nemohli uchádzať o projekty. Žiadne dotácie sme nemohli žiadať, pretože toto je taká hlavná podmienka, aby mestská časť nedlhovala štátu. No a na tom som práve pracoval. A už po roku sme mali tie základné dlhy, ako sú odvody, dane podobne vyplatené. A už sme mohli žiadať. Čiže toto nás brzdilo. To bola taká priorita, aby mestská časť mohla vlastne sa uchádzať o dotácie. Verejné osvetlenie tu 7 rokov nesvietilo. Teraz už svieti, celé sídlisko je pekne rozsvietené. Samozrejme, ešte máme nejaké tmavé miesta, aj to budeme vlastne postupne budú pribúdať svetelné body. A vytvárať vlastne nejaké oddychové zóny, s čím sme už začali, ale ešte budeme pokračovať, ako je napríklad multifunkčné ihrisko, že by sme tých ľudí vlastne, alebo mládež zapájali do zmysluplných aktivít, pretože len časom vlastne sa oni zapájajú do takých aktivít, ktoré vlastne im ovplyvní ten život, zlým smerom ich vlastne navedie. To sú napríklad petovanie drogy. Chceme ich zaťahnuť vlastne do tých zmysluplných aktivít. A ja som prišiel s tým, že zavedeme tu kamerový systém, čo sa nám podarilo. V prvom roku sme nainštalovali 5 kamier, a to sa nám veľmi osvedčilo, pretože keď sme vytvorili niečo, ako napríklad detské ihrisko, tak dokázali tieto kamery nám vlastne to ustrážiť. Už tým, že to tam sú, tie kamery, vlastne odrádza niektorých ľudí, ktorí by vlastne mohli poškodzovať toto zariadenie. Čiže je to vlastne dobre pre všetkých obyvateľov sídliska a teda aj pre návštevníkov tohoto sídliska. Cítia sa tu bezpečnejšie a nám to robí radosť. Starosta nainstaloval nové kamery, zřídil kreditový systém na vodu, aby nedocházelo k nedoplatkům a nechal odvést odpadky za několika domy. Dětem vybudoval nové hřiště a pro Romy, kteří pravidelně platí nájem, nechal postavit nové byty. Ten nový bytový dom vlastně je takou motiváciou pro ostatných. Tam se nastěhovali obyvatelia, kteří vlastně, tam byly prísné podmínky dané, že kde by mal aspoň jeden z rodiny být zaměstnaný a mal by mať zaplatené vlastně všetky poplatky voči obci a podobne. No ale mnoho je takých podobných rodín, ktorí by chceli sa dostať do takého lepšieho bývania. No samozrejme, je tam nejaká závisť, ale ako som povedal, my sa snažíme, vlastne pracujeme na výstavbu nových bytov, kde budú mať príležitosť tieto rodiny a budú mať vlastne podobné podmienky, jak v tom novom bytovom dome. Čiže ja ako pociťujem zo strany obyvateľov, že je tam určitá taká vlastne závisť na to, že oni majú lepšie podmienky a oni žijú horších. No ale, ako som povedal, dlhodobo sa toto zanedbalo, nie je možné to vyriešiť z jedného dňa na druhý deň. Snažíme sa ako miestna samospráva vytvoriť pre všetkých tie lepšie podmienky na bývanie. Luník ale pořád bojuje s velkým problémem a tím je přilehlá nelegální romská osada Mašíčkovo, ve které je situace podobná jako v ostatních romských osadách. Těch jsou po celém Slovensku stovky a do několika z nich se s námi nechtěla jet podívat ani místní policie. My jsme se do nich ale letos znovu vrátili a natočili pro vás několikadílný seriál. Pokud byste jej chtěli vidět a zároveň tak podpořit naši tvorbu, tak nyní máte příležitost. Stačí zadat www.chcivizi.cz, kde si můžete vybrat z množství odměn.